Dobrý den, jsem Helena Voldánová a jsem členkou České genealogické a heraldické společnosti v Praze. Vítám vás na výstavě Putování za předky, kterou jsme pro vás připravili. My jsme spolek, který se zaobírá rodokmeny, genealogickým pátráním i heraldikou a i regionální historií. Naši členové zpracovávají nejen své vlastní rodokmeny, ale zajímají se i o významné osobnosti nebo o šlechtické rody. Na naší výstavě můžete vidět, jak by váš budoucí rodokmen mohl vypadat. Jsou tam různé grafické znázornění, jak kreslené, tak třeba počítačové. Ke zpracování vašeho rodokmenu vám pomůže počítačový program, ale důležité je, že k vašemu pátrání se musíte naučit hledání ve starých matrikách. Máte tu výhodu, že dnes máme všechny matriky z archivu již zdigitalizovány a vaše pátrání bude začínat domova u vašeho počítače. Mezi dalšími panely můžete nalézt ukázky rodokmenů třeba významných osobností, můžete vidět ukázky archivních materiálů, které dále k pátrání používáme. Uvidíte tam i heraldiku. Tady bych připomněla, že máme připraveny 4 heraldické znaky majitelů bývalé tvrze a zámku v Lánech. A mezi další heraldiku pak patří městské nebo obecní znaky, se kterými jste se již setkali. Na výstavě se můžete inspirovat k vytvoření vlastního rodokmenu. Každý z nás má nějakou rodovou historii, kterou tímto pátráním může potvrdit nebo vyvrátit. Můžete tam nalézt také nějakou významnou osobnost. Právě tady v Rakovníku jistě budete znát operního pěvce Emila Buriana, nebo můžete znát známého profesora z místního gymnázia Zikmunda Wintra, nebo určitě znáte Matěje Kramaria, nakladatele významného v Praze, ale narodil se sice v Klatovech, ale všichni jeho předci pochází ze zdejšího Rakovníka. Rodopisné pátrání vždy začíná od současnosti do minulosti, to znamená, začínáme od sebe přes rodiče a prarodiče. A to si právě můžete vyzkoušet na našem pracovním listě a to je ta výzva. Přijďte se podívat na naši výstavu, přijďte se podívat, jak může váš rodokmen vypadat a jak se můžete zaměřit na historii rodinou, vytvořit si rodinnou kroniku nebo se seznámit s historií vaší obce, ve které žijete. Přijďte se k nám podívat, budeme se na vás těšit.